Pokud jste byli obviněni z nějakého přestupku, či vás žene nějaká zvědavost, jak takové přestupkové řízení probíhá, jste na té nejlepší možné adrese. V následujících pár desítkách vteřin se totiž vše podstatné dozvíte. Nebudeme zdržovat, směle do toho. Přestupkové řízení má několik fází, přičemž tu úplně první jsem si sám pro sebe nazval jako předzahajovací. Je to ta fáze, kdy ještě přestupkové řízení jako takové neběží, ale správní orgán zjišťuje, jestli má cenu ho zahájit. A to ať už vlastní činností, nebo za pomoci svých vlastních pracovníků, typicky třeba policie, a nebo se to děje na základě udání, které se nám bohužel dějí též. Správní orgán shromáždí důkazy, udělá si předběžný právní názor a buď tu věc celou odloží, anebo právě to přestupkové řízení zahájí. To zahajuje dokumentem, který se nazývá oznámení o zahájení správního řízení. Tam právě musí ten správní orgán uvést ten svůj předběžný právní názor, proč se domnívá, že se přestupek spíše stal, a doručit to obviněnému potenciálnímu pachateli. Tím dostáváte, pokud jste na straně toho potenciálního pachatele, do ruky poměrně silný nástroj k tomu, jak následně vést případnou tu obranu. Jo, můžete být vždycky o krok napřed před tím správním orgánem. Následuje to samotné správní řízení, to přestupkové řízení. Jeho průběh se samozřejmě liší v závislosti na tom, jak je ta věc složitá skutkově, jak vážný, závažný přestupek jde. Často se stává u těch jednodušších přestupků, že se vyřídí takzvaně od stolu. Správní orgán vypracuje rozhodnutí, hned ho zašle, vy třeba nedáte ani žádnou námitku, žádné odvolání, zaplatíte pokutu, jde se dál. To přestupkové řízení však může být i mnohem delší. Mohou tam být znalci, mohou tam být svědci, můžou tam být písemná podání, tady tohle, tohle a tohle. A všechno můžete navrhovat i vy. Pokud nechcete, aby to přestupkové řízení bylo krátké, pokud cítíte i třeba na základě porady se svým právním zástupcem, že je spoustu argumentů a spoustu důkazů, které by mohly svědčit ve váš prospěch, nebojte se je použít. Naopak, pokud je nepoužijete, nemuselo by to pak pro vás dopadnout dobře a byla by to věčná škoda. Právní orgán si vás může klidně pozvat i k podání ústního vysvětlení, může si pozvat k tomu podání ústního vysvětlení i jiné osoby a vy jste tedy povinni se tam minimálně zastavit, minimálně říct si, chci vypovídat, nechci vypovídat, na to nezapomínat. Následně, jakmile to přestupkové řízení se bude chýlit ke konci, správní orgán si musí učinit názor, zda se tedy přestupek stal, zda jste ho spáchali konkrétně vy a co vám za to případně tedy hrozí. A tohle to všechno v souhrnu musí vtělit do toho konečného rozhodnutí. Pokud nebude ta vina prokázána, pokud to bude vypadat, že je to třeba i 50-50, dle zásad in dubio pro reo, by měl správní orgán rozhodnout tak, že přestupek se sice možná stal, ale trest nikomu neudělíme. Pokud to dopadne tedy ale tak, že správní orgán rozhodne o tom, že se přestupek stal, že za to může tato konkrétní osoba a udělí konkrétní trest, je třeba myslet na to, že buď je třeba ideálně urychleně to zaplatit a nechat tu věc tedy projednou být, anebo přemýšlet o tom, jak se podá odvolání, co se na to odvolání napíše. Je třeba i myslet na to, že běží lhůta. Ta lhůta bývá poměrně krátká. Proto pokud jste v této fázi ještě bez právního zástupce, neváhejte. Kontaktujte právního zástupce, všechno mu sdělte, popište mu celý příběh, zašlete všechny podklady, ať se to odvolání může připravit dobře, ať se spravedlnosti učiní pro jednou zadost. Tím bychom měli ve stručnosti shrnuty základy přestupkového řízení. Můžete mi poté věřit, že jestli něco opravdu baví, jestli v něčem vidím opravdu profesní smysl, je to boj, je to ochrana našich občanů proti státní šikaně, proti státní zlovůli. A pokud se tady cítíte takto dotčení, neváhejte mě kontaktovat a vší vervou se do toho pustíme, aby jsme ukázali státu, že takhle tedy ne.